ve sněmovně návrh, aby sňatek mohli uzavírat i homosexuální páry, respektive aby se to mohlo nazývat manželství. Proč jste proti? Já jsem proti i jako KDU-ČSL jsme proti z několika důvodů. Za prvé si myslíme, že pokud je tady po staletí, tisíciletí zavedený institut manželství, tak to pojmenovaný jako svazek muže a ženy, který mimo jiné i vychází z těch staroslovenských slov muž a žena, který prostě definuje, že to je základ rodiny, je to definováno dokonce i legislativně, tak má tady tyto pojmy tím, že najednou začneme přidávat to rozšíření nejenom o muže a ženu, ale o muže, ženu, ženu a podobně, si myslím, že je hrozně nešťastné. Mně to vadí principiálně, vadí mi to i z těchto praktických důvodů. A my jsme jako KDU-ČSL řekli, že jsme připraveni a otevření diskutovat o otázce, jakými parametry třeba ještě řešit otázku registrovaného partnerství, jestliže dneska registrovaní partneři mají problém, že v některých oblastech, některých zákonů jsou jich práva kráceny. Pojďme se o tom bavit, pojďme ty argumenty dát na stůl. Ale paušálně říct, že prostě rozmetáme pojem manželství, který prostě má hodnotu, tak si myslím, že je špatně. No, vy jste zmiňoval tu tisíciletou historii, jestli prostě před tisíci lety se tady žilo asi taky jinak, jestli ta doba se prostě za těch tisíc let neposunula. Samozřejmě tisíci lety tady nebylo třeba třetí pohlaví a dneska mají Němci v pasu, pokud chtějí teda. To je samozřejmě legitimní námitka, nicméně já jako konzervativní politik se na to dělám touto optikou, že prostě chci tady chránit tento svazek, který je takto institucionálně pojmenován a zakotven. Ale jsem otevřen diskutovat o jiných případných problémech, kde právní úprava třeba není úplně komfortní pro registrované partnery, ale zase ať pochopíte vy mne i diváci, že prostě jako konzervativní politik prostě hájím to, že manželství má být svazek muže a ženy jakožto základ rodiny. A máte obavu, že ta norma by prostě rozmetala institut manželství? Já mám obavu a už vidíme to v Americe, kde také je tam určitý náskok v těchto debatách, kdy najednou se tam ozývají debaty, ale i regulární aktivity v tom, aby vlastně ten cit té lásky, kdy třeba lidé tuto lásku projevují vůči zvířatům, vůči dětem a podobně, mohlo být také v budoucnu definován jako manželství. Takže já mám obavu, že prostě najednou tady umožníme postupování další kroků, které mohou třeba za 20 let, ať nám to dneska zní jakkoliv absurdně, přinášet prostě potom věci, kdy manželství prostě bude prakticky cokoliv, že ten pojem se úplně vyprázdní a to já jako nechci. Promiňte, když to řeknu jako úplně natvrdo, máte prostě obavu, že pokud se tomu bude říkat manželství nebo sňatek, tak to může být za nějaký předstupeň něčemu, co za 20 let může se tady někdo ucházet o to, že chce mít sňatek třeba s někým pod 15 let, tak teď přesně nám ten. Tak jste to pojmenoval, protože to je no, tak to, co to pojmenoval, tak to je vidíme, jako to, třeba v Německu v rámci uprchlické krize je uznávání těch. O čem hovořím a v čem, to je v čem, jiné kulturní prostředí. V čem já vidím právě to nebezpečí v okamžiku, kdy takto na to přistoupíme, na tu argumentaci, tak prostě to, co dneska vidíme v Americe, a přijde nám to dneska pořád ještě absurdní, ale tam je to poměrně vážná diskuze. Tam jako je poměrně pravděpodobné, že v některých státech třeba i tuto legislativní změnu přijmou. Ale já v České republice z určitých hodnot, tradici nemyslím, že to je správný vývoj. A to jsem člověk, který se snaží být pokrokový a vnímat moderní svět. Jasně, jdeme o to, když jsou prostě homosexuální páry, které žijí jako v rodině, nějakým způsobem si i opatří dítě, mimochodem i to bývá nějakým způsobem obcházeno, tak jestli není prostě lepší to nějakým způsobem kodifikovat a říct, tak tady už jsme se jakoby dorovnali, sňatek, manželství, tečka. Vy tomu nevěříte, že to tam, že to takhle prostě skončí? Já mám obavu, že to takhle neskončí, protože pamatujeme si tu debatu, když se legislativně ukotvilo registrované partnerství, tak tehdy i představitelé tehdejších těch hlavních aktivistů, kteří o toto usilovali, říkali, a to je všechno, dál už nebudeme nic chtít. Vidíte, jak se ta debata vyvíjí, jak se posunuje i z hlediska adopcí dětí a podobně. Takže nemůžeme nikdy říct, že to je konečný trvalý stav. A já prostě nechci tady salámovou metodou tady prostě krájet manželství a prostě tento pojem a hlavně tuto hodnotu rozmělňovat a přispívat tomu, že v budoucnu bude úplně vyprázdněná. Já jsem připraven. A promiňte, ta konkrétně a to ta vaše obava je konkrétně tedy kde? Co až se s tím manželstvím může stát? No může se stát, že klidně v budoucnu tady může přijít potom nějaká skupina lidí, kteří budou říkat, ale já to nechci, no, aby to byl svazek muže a muže. Ale aby to byl třeba svazek tří mužů, dvou mužů, jedné ženy, nebo vůči mladistvím a podobně. A to si myslím, že prostě nedělejme opravdu matení pojmů, pokud mají registrovaní partneři dneska nějaké opravdu racionální argumenty, kde na svých právech jsou kráceny. Pojďme se o tom bavit, pojďme otevřít zákon o registrovaném partnerství. Poslanec hnutí ANO Patrik Nacher přišel
je tam ten další kompromisní návrh, nazvěme ho tak. Jeho citace: chci vytvořit systém, kdy stejnopohlavní svazky budou mít stejná práva, jaká mají dnes manžele, tedy heterosexuální páry. Ale manželství by se tomu neříkalo. Manželství beru jako symbol, název vztahu muže a ženy, který se odlišuje od jiného vztahu tím, že se v něm rodí děti. Tohle je pro vás ten kompromis třeba? Já vám teď tady neřeknu paušálně ano nebo ne, protože nevím, co by všechno pod to Patry Nacher chtěl, nebo co si vše pod tím představuje, ale jsem připraven, ať mě někdo dá k diskuzi, kde registrovaní partneři dneska mají pocit, že jsou na svých právech kráceni, a my jsme jako za KDU-ČSL řekli, že jsme otevření se o těchto věcech bavit a hledat nějaké smysluplné řešení. Nejsme zakopáni v zákopech a nepřipouštíme debatu a máme klapky na očích a nevidíme, že můžou být problémy. To ne.